Jsme v základní škole a mateřské škole Svatoplukova v Olomouci. Ahoj, pane řediteli. Já bych ti chtěla na začátek moc poděkovat za to, že jste nás přijali ve vaší škole a že si se svým skvělým pedagogickým týmem byl ochoten nás pozvat do výuky a spolupracovat s námi na představení pomůcky desatera zásad úspěšné práce v heterogenní třídě. Než se u této pomůcky zastavíme a o tom, jak ji vaše škola využívá, nebo jak vám byla ku prospěchu, nebo ještě bude, tak bych se tě chtěla zeptat, zda bys nám mohl představit svoji školu, vaše vize a něco říct o svém pedagogickém týmu, o žácích, o dětech. Tak naše základní škola má zhruba 450 žáků v 19 třídách a myslím si, že specifičtí jsme nejen tím, že jsme hrdí na to, že jsme inkluzivní školou, ale ruku v ruce s tím, že máme velký zázemí pedagogických pracovníků, velké číslo všech zaměstnanců, které se podílí na tom výchovně vzdělávacím procesu. A to je tím, že se snažíme do poslední hodiny čerpat PH max, takže krom učitelů máme i tandemové učitele, které máme i v roli třeba třídního učitele a v každé třídě máme minimálně jednoho asistenta pedagoga. Můžeš nám říct, jaké strategie práce v heterogenních kolektivech dětí a žáků podporujete, jak právě ten svůj pedagogický sbor vedeš, jakým způsobem uplatňujete aktuální trendy ve vzdělávání, jak se v nich vzděláváte, jak rozšiřujete své portfolio profesní? Je to všechno je soustavná práce. My se snažíme tím, jak jsme vytvořili nějakou strukturu našeho pedagogického týmu, kde nejsem já ten jediný pedagogický lídr, ale rozděluji kompetence i ostatním svým pracovníkům, tak aby mohli vést, případně konzultovat, mentorovat, koučovat další kolegy pravidelně v nějakých časových intervalech. Tak tady touto strategií dlouhodobě cíleně pracujeme na rozvoji každého našeho zaměstnance, který pracuje s dětmi. Jehož působení má dopad na rozvoj každého jedince, který k nám do školy dochází. Naším cílem, krom těch pravidel, která tady máme, krom těch základních vizí, které kolem nás jsou i vymalovaná třeba na stěnách a která si pravidelně připomínáme, tak to nejstěžejnější pro nás, protože jsme inkluzivní škola, je zásada individualizace a diferenciace. K tomu nám slouží i to, co jsem říkal před chvílí, to, že máme tak široký pedagogický sbor a ve výuce jsou vždycky minimálně dva, někdy i tři dospělí, kteří participují na té výuce, mohou být průvodci žákům a mohou tak diferencovat tu výuku, tak aby se věnovali různým skupinám dětí, jak nadaným, tak dětem, které potřebují nějakou soustavnou podporu a potřebují toho dospělého, aby ho motivoval nebo vysvětloval mu jednotlivé úkony. Také samozřejmě se snažíme co nejvíce vzdělávat v moderních metodách a formách práce, které nám si myslím velmi pomáhají a stále se to pemzum rozrůstá a rozrůstá a už tady v pedagogickém sboru máme jednotlivé garanty za různé oblasti v metodách a formách práce na prvním i na druhém stupni a obecně tak si myslím, že se snažíme hodně podporovat kooperativní výuku. Naším záměrem bylo ve výuce, a budeme si o tom povídat i s učiteli, s kterými budeme natáčet, představit pomůcku Národního pedagogického institutu České republiky, kterou jsme vytvořili s kolegy, desatero zásad úspěšné práce v heterogenní třídě a checklist zpracovaný ke každé zásadě. Já jsem se tě chtěla zeptat, jestli už jste tuto pomůcku si nějak představili ve škole, nebo jestli je to pro vás novinka. Seznámili jsme se s tímto dokumentem i díky tobě, Zoni, že z mě v prvé řadě seznámila ty a já jsem pak předal veškeré informace a materiály zaměstnancům, kteří s tím pracují a mají to zvlášť někteří jako velkou oporu.
Vaše škola nebo tvoje škola je vyhledávaná i kvůli tomu, že nebo díky tomu, že je tady příznivé pracovní klima, jak pro učitele, tak pro žáky. Jak se ti tady toto pozitivní klima podařilo a daří dále rozvíjet? Jak se ti podařilo vybudovat a rozvíjet? Nic není automatické. Jak nějaké nastavení vizí kvality výuky, ani není automatické to, že se nastaví nějaká pravidla komunikace a jak by ta atmosféra ve škole měla vypadat. Je to zase dlouhodobý proces, na kterým pracujeme a který máme všichni za vlastní i tím, že si neustále připomínáme, co opravdu je pro nás strašně důležité ve výuce i vůbec v prostorách školy, a k tomu ta atmosféra, klima, vzájemná spolupráce a pocit toho, že jsme jeden tým, patří. Takže neumím na to odpovědět, protože jsou to je to jeden bod vedle druhého, který neustále si připomínáme a žijeme, a vždycky, když se objeví nějaký problém nebo oblast, kde vnímáme, že v něčem pokulháváme, tak se pořád vracíme zpátky k nějakým zásadám, otvíráme diskuzi. A toto je asi ta správná odpověď. Takhle není to něco, co bereme automaticky, ale je to něco, co je pro nás velmi důležité a na čem všichni dlouhodobě pracujeme. Děkuji ti za rozhovor. Já taky děkuji. My jsme přijeli sem do školy za vámi, za paní učitelkou Karlou Halabicovou, paní učitelkou druhého stupně českého jazyka a občanské výchovy, a panem učitelem Filipem Svobodou, také učitelem českého jazyka a výtvarné výchovy, a budeme zde natáčet takovou inspiraci s vámi pro další učitele k naší pomůcce z Národního pedagogického institutu k výuce v heterogenní třídě. My vám moc děkujeme, že jste nás pozvali do výuky a že jste s námi navázali takovou pěknou spolupráci, a chtěli bychom s vámi společně představit čtyři zásady další pro výuku v heterogenní třídě, a to zejména používání jednoduchého jazyka s možností vizuální opory, potom vytváření pestrých učebních situací, například zaměření na kooperativní výuku, spolupráci žáků ve vyučování, vrstevnické učení a podobně. A také bychom se chtěli podívat na to, jak třeba reagujete jako vy učitelé u žáků, kteří potřebují ve výuce nějakou pomoc, nějaké, bych řekla, pošťouchnutí, pomoc při zadání úkolu nebo v průběhu plnění úkolu, i celá třeba ta skupinka. A pak bychom se také chtěli zaměřit na to, jak ty činnosti žáků a aktivity žáků hodnotíte, jak je povzbuzujete, jakou jim dáváte zpětnou vazbu, to znamená formativní hodnocení, jestli se jim zabýváte a podobně. Já bych vás teď teda požádala, jdeme do výuky, chystáme se do hodiny, do výuky českého jazyka v 6. ročníku, kde budete působit jako tandemoví učitelé, tak já vás požádám, jestli byste nám mohli říct něco o té své třídě, jaké složení žáků tam je a co vlastně uvidíme, co jste si dneska naplánovali do výuky. Uvidíme třídu 6B, ve které mám 26 dětí. Jsou tam někteří i zohlednění, takže uvidíme práci ve skupinkách. Uvidíme, budeme se zabývat v těch 14 dílnách žánrem detektivka, detektivní žánr, a rozdělíme děti do jednotlivých skupin. V jedné skupince právě uvidíme nadané děti a v jedné skupince, kde bude hodně dopomáhat pan asistent, bude skupina zohledněných žáků, kteří mají pomalejší tempo výuky, takže v případě, když budou doplňovat do textu slovesa, tak nemají tak dlouhý text a mohou využívat pomůcku na nástěnce, kde vlastně můžou si pomoci, jak správně to sloveso vyčasovat. Mm-hmm. Budete používat třeba nějaké signály k tomu, že žáci třeba vám dají vědět, že si nevědí rady? Pracujeme se dvěma kostkami, zelenou a červenou. Zelená kostka značí, že pracuji, se vším si vím rady, a červená kostka je, že potřebuju pomoc učitele.
Navíc je tam velká výhoda toho, že jsme tam ve dvou a máme asistenta, takže jsme tři dospělí lidi, kteří se můžou pohybovat po tom prostoru a dívat se, zaměřovat se na ty jednotlivé skupiny. Takže toto je taková naše hlavní vize a pojďme se tedy podívat do vaší třídy. My jsme se minule bavili o různých žánrech. Bavili jsme se o třech žánrech, které jsme si v knihovně společně i ochmatali s paní knihovnicí. A nás by zajímalo teďka, jestli si o těch žánrech trošku něco pamatujete. Ale aby to nebylo rovnou, že na nás budete chrlit, tak my vás poprosíme, abyste se pobavili nejprve ve dvojici, jaké žánry jsme společně objevili a co si o nich tak nějak pamatujete. Co jste si řekli společně? Marčo. Tak sci-fi, jakože se tam bude zmeči a žádný mimozemčení a zále. Sáry? Že jako třeba se světelný meče. Jo, když už meče, tak dejme tomu světelné meče, super. Dokázal by mi někdo říct, že má třeba teďka sci-fi literaturu na svém stole? Písečníci a bludný asteroid, paráda. Má někdo nějaký horor? Není to úplně horor, ale jsou tam hororové prvky. Aha. Máme tady jednoho zástupce fantasy literatury, je to Harry Potter. Máme tam zástupce sci-fi literatury, je to Písečníci a bludný asteroid. A dalo by se říct, že horor je v podobě Volání netvora. Super. Dneska jsme se s paní učitelkou rozhodli, že představíme jaký další žánr. Tak, to se podíváme. Máme tady takový obrázek, který vám přiblíží, jaký žánr budeme dneska odkrývat. Co by to tak mohlo být za žánr? Jaký žánr nás čeká? Kdo ví, tak se hlásí. Vicky, jaký žánr? Detektivka. Kdo si myslí, že nás čeká detektivka? Tak, máte pravdu. Dneska nás čeká detektivka, do které se sami vžijete. Zkusíme odhalit knihu, se kterou jsme pracovali minulou hodinu. Zkusíme odhalit, kdo je fantom školy. A ještě předtím, než se do toho vrhneme, máte nějaký vy znalosti o detektivce ještě předtím, než se tomu budeme vůbec věnovat? Víte vy něco o detektivce? Jardo, víš něco o detektivce? Většina jsme něco pátrali, že někoho zavřeli a někdo to udělal, ale to nebylo. Velmi dobře. Barčo? Třeba když se stane nějaká vražda nebo někdo zmizí, tak se tam hodně často řeší něco. Mm-hmm. Přímo nám i ukáž, co čteš. Viděla jsem, že si chystáš. Mm-hmm. Takže. Enola Holmesova a Případ bolestných kytic. Mm-hmm. A teďka vás rozlusujeme do skupin. Mm-hmm. Paní učitelka vždycky zavolá určitý počet žáků a ti přijdou si vylosovat náhodně barvu. Půjdeme po částech, takže poprosím Denču, Luci Navrátilovou, Sáry, Kláry a Adama. Losuje si první skupinka od pana učitele. Vaším úkolem teďka bude se rozdělit do skupin tak, aby byly zastoupeny všechny barvy. Tak holky, vy už jste společně, jo? Koho hledáte? Kdo vám chybí? Teď vás požádám, abyste se sesedli do těch skupin a vytvořili takovou detektivní kancelář, jo? Takové hnízdečko. Nejlépe, když ty hnízdečka nebudou úplně blízko u sebe, ať si navzájem neškodíte. Jo? Vítám vás, milí detektivové, jenom abyste si nemysleli. Všichni tvoříte jednu skupinu. Akorát, protože vás je tolik, tak jsme vás museli rozdělit na jednotlivé skupinky, ale dohromady všechny vaše čtveřice zastávají jednu velkou čtveřici, ve které se propojujete. Každý z vás má nějakou barvu a ta barva je spojená s nějakou postavou, s nějakým detektivem. Pozorně se podívejte, s kým teďka jste, kdo je váš parťák, protože teďka jste se domluvili, že vyrazíte na průzkum. A vzhledem k tomu, že vyrážíte na průzkum za jednu postavu, tak se musíte s tou jednou postavou i setkat po čtveřici. Takže teď vás požádám, abyste se sedli podle barev. Tak, vaším úkolem teďka bude seznámit se s postavou, kterou zastupujete v rámci té knihy Fantom školy. Jo? Vybrali jsme tu postavu z té knihy, se které jsme pracovali. Vy se s ní seznámíte
Máte tam popsanou i svoji roli, kterou zastáváte, co máte na starosti. Společně si to řeknete, co zastupujete, co je důležité, jakou máte funkci v těch vašich základních týmech. A z druhé strany mi napíšete tři věty o té postavě. Nejoblíbenější jídlo je pizza bez masa. Jsem vegetariánka. Zvláštní znamení. Jsem opravdická zaříkávačka zvířat. Se mnou se dokonce i z pitbullu stanou beránci. Takže pokud uvidíte něco o zvířatech, je to vaše, týká se vás. Takže víte, jakou roli máte v té skupině? Aby mě poslouchali, aby měli nějaký dobrý. Prostě řeknem, že jo, tak udělej, potřebujeme, aby co máš jako za roli a tak, a zkusíme se s ní normálně vpředu. Jo. Pozitivně budeme oceňovat, jo? V tuto chvíli by každý z vás měl vědět, za prvé, jaká ta jeho postava je, jaká je ta charakteristika Dominika, Erika, Paty a Týny, jo, super, děkuju Týny. A zároveň byste měli vědět, jakou roli zastáváte v té vaší základní skupině, ve které jste se setkali v detektivní kanceláři. My vás ale ještě předtím prověříme jako ty jednotlivce. Každá skupina dostane text a jejich úkolem bude, to nechám na tobě. Vaším úkolem bude, protože tam chybí nějaké tajné stopy, nějaké tajné informace, chybí tam slovesa, tak úkolem v té skupině bude vyhledat slovesa. Ale abyste si úplně nevymýšleli, tak na chodbě je vždycky skupina čtyř sloves. Vy si z nich vyberete jedno, které pasuje do vašeho textu. Takže vaším úkolem je doplnit sloveso, najít předmět, najít osobu. Případně, že si nebudete vědět rady, tak máme tyto kostky, které používáme v dílnách psaní. Když bude nahoře červená, my učitelé budeme vědět, že potřebujete od nás poradit. Když bude nahoře zelená, budeme vědět, že jste v pohodě, že nepotřebujete žádnou radu. Jo? Takže každé skupině rozdáme tyto dvě kostky. Prosím, abyste si kontrolovali, že je máte tak, jak chcete, aby jsme za vámi nelítali zbytečně. Ale my budeme pořád s vámi tady. Jo? Tak prosím. Tak, máte text. Vaším úkolem bude doplnit slovesa na ta prázdná místa, jejich pět, najít předmět, který tady zmiňují v tom textu, a najít nějakou podezřelou osobu. A paní učitelka, to chodbu má chodit vždycky jeden, nebo jak? Nebo všichni? Choďte po jednom. Dobře. Jo? Připravte si další větu, kdo poběží, pro jaké sloveso. Vy z té skupiny sloves vybíráte jenom jedno, vždycky pasuje. Aha. Jo, takže tam, kde je ta stopa, takže co už vybrali, tak od tamhle nevybíráte. Musíte smazat. Vyberete jedno, které pasuje do vašeho textu, a tady zase jedno ano, protože jsou pomíchané čtyři ty části. A co by se nám tam, Charlotte, ještě hodilo? Já vlastně nevím, oni tam asi teďka zase něco budou psát, ale neměli jsme něco, si nemůžu vzpomenout. Nevadí, tak si přečti tu větu a co by tam pasovalo. Vidím tady nějaké tvé spolužáky, kteří běhají, nebo kteří běhají pro ty slovesa. Ty doplňuje to do toho textu. A mezi tím jsem viděl i vás, že stojíte a nic neděláte. Co můžete dělat ve chvíli, kdy ostatní hledají ty slovesa? Já jsem byla teď dobře. Jo, dobře, dobře, já tě nechci, ale co můžu dělat ve chvíli, když sedím u toho textu? A co v něho můžu najít? Super, super. Jo, tak už během toho, co oni teďka dají doplnit ty slovesa, tak ty klidně s Honzou můžete hledat podezřelou osobu nebo můžete hledat ten podezřelý předmět, jo? Tak, další nápověda ke slovesům jsem doplnila pořadí v textu. Jo? Takže pořadí, které to je, tak doplňujete to sloveso z toho balíku. Jo? A čekáte na ostatní, aby nějakým způsobem doplnili ještě ty dvě slovesa. A během toho je důležité si pořád je důležité si pamatovat, jakou máte roli, jo, potom. Jaká je vaše role v té vaší skupině potom? V té základní. Časoměřič. Co asi bude dělat časoměřič? Lidat čas, jo? Takže budete mít velkou zodpovědnost, protože další úkol bude hodně časově náročný a vaším úkolem bude ho lídat ten čas. Jo? Takže se na to připravte
A dobrá práce, že jste vyhledali ty dvě informace během toho, co oni tady pobíhali. Děkuji vám za vaši práci. Všichni jste to zvládli, což je super. Každý z vás by teďka měl vědět jednu podezřelou osobu, jeden podezřelý předmět, nebo nějaký předmět, který se objevoval, a měl by vědět, jakou roli v týmu se stává. Ostatní z vaší skupiny teďka neví, jakou máte roli. A vy budete muset tu roli naplňovat co nejefektivněji, abyste to zvládli, jo? Jako celý tým. Protože během toho, co jste byli na výpravách, tak se něco stalo. Padouši chytli některé z vás a zavřeli je do vězení. A vaším úkolem je se z toho vězení nějakým způsobem dostat. Jediný, kdo není ve vězení, tak je Dominik. Dominika nechytli, ale všechny ostatní zavřeli. A na tom vězení je určitý kód, který vy musíte odhalit, abyste se dostali ven. Teďka vás poprosím, abyste se vrátili do svých detektivních kanceláří v tuto chvíli vězení. Každá role bude nějakým způsobem omezená. Kromě Dominika. Dominik je v pohodě, ten může běhat. Já vám to prvně přečtu, pak vám to vyrozdám a vy to tam i uvidíte. Erik bude mít rukama zakryté oči. Paty si zakrývá jednou rukou jedno oko. Protože když ji padouši chytli, tak se praštila do oka a má modřinu a trošku pochroumanou ruku. Naštěstí jednu ruku pořád může používat a jedno oko. Všechno to máte i na papíru, ale v tuto chvíli papír předám pouze Paty a jenom Paty a Týna do něho můžou nahlížet. Prosím, aby se mi přihlásila Paty v každém týmu. Erik už si zakrývá oči, nemůže... Já se do toho taky můžu dívat, když jsem Týna. Ano. Vzadu máme tablety. Vemte si tablety a na tom tabletu můžete pozorovat čas. Každá skupina dodá jedno číslo, pomocí kterého otevřeme kryptext a dostaneme se dál v naší detektivní kanceláři. Jsi Erik, jsi vedoucí této skupiny. Zapisovatel a časoměřič, ti klidně můžou říkat věci, co jsou tady napsané, ty se je sám přečíst nemůžeš. A Dominik může vyhledávat informace na chodbě, protože tam všechny ty informace jsou. Takže vy máte dvojku. Aha. Tady? Ano. Kdo je zapisovatel? Asi já. Kdo je Paty? Já. Tak, pojď napsat na tabuli číslo, které vám vyšlo. Můžete se podívat, otevřít oči. Napsat do druhého. Jste, ano, druhý. Takže druhé pořadí. Dva. Aha, děkuji. Super. Jo, on vymyslel přece to slovo robot. Tak je správně říká Sára, takže aha. Super, dobrá práce, Honzo, že jsi na to upozornil, aha, paráda, jo? Takže napíšem, já vám mám pomáhat. Skvělý, takže 69 je nahoře. Máme jednu minutu. Podařilo se nám odhalit číselný kód na Kryptexu. Někteří z vás trošku potřebovali pomoc jiných Dominiků a děkuji všem Dominikům, že pomohli této skupině, aby to zvládla a všichni jsme to takhle společně mohli zvládnout za náš čtyřčlenný tým, který je teďka složený z pěti skupin. Jo? Takže paní učitelka postupně dá čísla, která jsou na Kryptexu a uvidíme, jestli jste to odhadili správně, tak je možný, že třeba ne. Tak zkusíme. Chvíle napětí, vypadá to nadějně. Co tam bude? Tak, strana 120. Týna se ohlédla. Když si byla jistá, že ji nikdo nepozoruje, přehoupla se přes plot. Ne, Antole, to po mně nechtěj,
Ta první věc neproběhla, jak jsem chtěla. Tvého projektu se nezúčastním. Je to zločin, zajíkla se žena, již střevíčky patřily. Kdo je asi ten fantom? Zkusím připomenout poslední odstavec. Protože pro něj popracoval. Aha, řekla to se, že to byl její pomocník. Jo? Takže jste odhalili fantoma. Byla to reportérka Petra Stokerová. Vymýšlela si nějaký příběhy. Jo? Byla to reportérka a vymýšlela si nějaké příběhy. A my se vrátíme ještě do českého jazyka, do našich portfolií, takže uděláme takové shrnutí dnešní hodiny, co jsme se dozvěděli. A sebehodnocení v rámci těch vašich skupin. Jestli se vám dařilo držet vaši roli, jak jste to zvládli, jestli jste přispěli v rámci svého týmu. Takže do portfolia si napíšu. Příloha číslo 24, děkuji. Máme po výuce, celá ta hodina byla radostná a byli jsme přímo v přímém přenosu v detektivní kanceláři. Já se teď zeptám vás, jaký máte pocit? No, já si myslím, že jsme měli té přípravy trošku víc, než jsme nakonec potřebovali, ale vůbec to nevadí, protože v návazné hodině příští týden, kdy budeme mít 14 dílů, tak se krásně o tady tu hodinu budeme moc opřít. A proběhlo to asi, řekl bych, do 2/3. Si myslím, že jsme to zvládli dokončit. A stoplo se to přesně v ten moment, kdy nám to tak jako vyhovovalo, aby se na to dobře navazovalo. Jinak si myslím, že ten průběh hodiny probíhal fajn. Byla tam určitá nervozita ze začátku, ale myslím si, že se docela rychle překonala a děcka byly v tom proudu a řídili se tím. Bylo hezké vidět, že jsme se mohli my všichni jim nějakým způsobem věnovat, protože jsme byli tři a každý se mohl, protože bylo pět skupinek, tak vždycky jenom dvě skupinky byly bez nějakého pedagogického dohledu a my jsme mohli jenom mezi nimi korzovat a doptávat se, když byl nějaký problém. A dost mě i překvapili někteří žáci, s čím byli schopni přijít, takže dneska jsem byl hodně spokojený s tím, jak to dopadlo. Myslím si, že se nám podařilo začlenit všechny žáky tím, že pracovali ve skupinkách, tak zažil úspěch opravdu každý žák. Když se za tou výukou ohlídnu a zdůrazním ty naše zásady, o kterých jsme se bavili, zásady úspěšné práce v heterogenní třídě, tak jsme tam krásně viděli, že používáte ten jednoduchý jazyk s možností vizuální opory. Vy jste při zadávání úkolů ve skupinkách vlastně rozkrokoval tu práci ve skupině. Můžete nám to ještě třeba popsat, co jsme tam všechno viděli a jaký jste měl záměr tady při této situaci, této aktivitě. Tam došlo k tomu, že zadání proběhlo, pokud se nepletu, teda si vymyslíme to stejné zadání, tak že ho řekla kolegyně. Následně jsme ho měli i na tom papíře, který jsme rozdávali a já jsem to potom ještě napsal na tabuli, aby to děti mohli vidět, s tím, že byli i informováni o tom, že když by i přesto, že to mají na třech místech, nevěděli, takže se nás můžou doptat nějakým způsobem. Mysleli jsme tady toto? Ano. Viděli jsme i vytváření pestrých učebních situací právě prostřednictvím těch rozdělení žáků do skupin. Nejdříve vlastně vyvozovali to téma hodiny ve dvojicích a pak jste pracovali ve čtyřčlenných skupinách, kde měli rozdělené role. Můžete nám k těm rolím ještě něco podrobnějšího říct? Jak jste to měli naplánováno? Měli jsme v plánu právě tady využít tu členitost té třídy a aby zažil úspěch každý, takže jsme je rozdělili do čtyř skupin základních, kde byli různě pomícháni a do těch expertních skupin ušli tím způsobem, že spolu byli nadaní žáci, kteří měli náročnější text a hledali více informací, kdežto ti slabší žáci měli kratší text a neměli to tak náročné, doplňovali jednodušší slovesa. A abychom došli ke společnému cíli, tak jsme měli kryptek, každá skupina vlastně objevila jedno z čísel a jako třída jsme to dali celé dohromady. Při nákupu toho kryptexu jsem zvažovala, jestli vzít pro každou skupinu, jestli jich vzít pět, ale pak mi přišlo lepší, že společně celá třída dojde k rozluštění toho, kdo je fantom školy.
Oni se vlastně dostanou do těch stejných rolí a každý z nich hraje tu svoji roli v tom celém příběhu a tahají za jeden pro vás nějakým způsobem. A taky bych se ještě rád vrátil k tomu, proč jsme nejdřív dávali tu skupinku těch dvou, když si spolu o tom povídají, protože jsme si zaznamenali jsme, že když se zeptáme žáku jenom takhle do pléna do třídy, tak nám buď odpovídají ti stejní, nebo se ne každý přihlásí, protože nechce jako zaznít před tou třídou. A takhle, když oni si to řeknou nejdřív té dvojici, popovídají si o tom, tak proběhne vlastně ten proces, kdy oni spolu už nějakým způsobem navážou nějaký kontakt, něco si řeknou, něco zazní. A pak už je pro ně buď jednodušší to říct i nám, anebo ani to není už tak nutné, protože už to zaznělo mezi nimi. Že my máme jako tendenci občas jako učitelé hrozně všechno kontrolovat, mít nad vším ten dohled. Ale když nám odpoví jeden žák, tak to nemá takový dopad, jako když si to řeknou všichni. Mm-hmm. Myslím, že jsme i při té práci v těch skupinkách viděli krásně to, že oni se snažili, sice měli každý nějaký úkol, byla tam i ta diferenciace, ale vlastně společně, společnou prací, společným úsilím a společnými aktivitami rozdělenými do nějakých úseků došli ke společnému cíli vlastně jako celá třída, jako tým. Takže jste tam posilovali i toho týmového ducha a zároveň nějaké dovednosti, které jsou pro život velmi důležité, to znamená schopnost domluvit se, komunikovat, spolupracovat, zeptat se kamaráda, jak by třeba některé řešení volil on, nebo vy jste jim dopomáhali, to tam bylo také dobře vidět, že vy jste se vlastně účastnili toho dění ve skupinách a že vám žáci dávali i ty signály pomocí zelené a červené krabičky, když někde potřebovali do pomoci, když si nevěděli rady, jak třeba dál pokračovat, kam se posunout. Takže je vidět, že toto žáci u vás ve třídě využívají. Když bychom si tu výuku zhodnotili i z hlediska toho, jak jste žáky hodnotili. My jsme na konci zachytili práci s pracovními listy i to, že jste jim vlastně dali takovou zpětnou vazbu, jak pracovali. Můžete k tomu ještě, můžeme si o tom něco říct? U toho hodnocení oni hodnotili teda primárně tu svoji roli v té skupině, jestli se jim dařila naplňovat a jakou roli vůbec měli. A pokud to i stihli, tak si dali navzájem doporučení v té skupině nebo ocenění. Protože to doporučení vede k tomu, že se můžu zlepšit, ocenění mě taky podporuje v tom, že se můžu zlepšit. A jinak by tam bylo ještě další hodnocení, ale to budeme muset nechat na tu čtenářskou dílnu, kdyby hodnotili, jakým způsobem potom zvládali tu čtenářskou dílnu. Takže vždycky ten systém hodnocení je zařazen až na konec té hodiny. A tyto pracovní listy si pak zakládáme do portfolií, které vlastně používáme celý rok. A v pololetí se hodnotí žáci sami, že tam vidí ten individuální pokrok, co se jim povedlo, co ne. Vlastně na základě toho portfolia, se kterým přichází k individuálnímu rozhovoru s třídním učitelem. A hodnotíme je vlastně každý, a to nebylo v té hodině, ale oni každý čtvrtletí nějakým způsobem zhodnocují, jak se posunuli v českém jazyce a v těch jednotlivých oblastech. Takže. Když se ještě teda vrátím k hodnocení té výuce, tak jsme zachytili vaše hodnocení, vaši zpětnou vazbu, takovou konkrétní adresnou ke každé skupině a viděli jsme i tedy vzájemné vrstevnické hodnocení, kdy oni si řekli mezi sebou, jaké ty postupy byly a jak to vnímali a zároveň jsme viděli i sebehodnocení, takže vlastně všechny formy hodnocení. Každý ten třídní učitel si svoje slovní hodnocení vede taky, ale sám za sebe. Ale taky jsem nechával žáky, ať mi vyplní nějaký dotazník, kde sami sebe hodnotili. I sobě navzájem dávali zpětnou vazbu a já z toho potom dělám společný výstup, kterým jako vypíšu jako takový slovní hodnocení. Vždycky se zaměřujeme na nějaké téma. Tento rok jsme se zaměřovali třeba na fungování ve třídě a pravidel ve třídě, aby to nebylo tak široký. Takže není to vždycky jenom na předměty, ale je to i na tu třídu a společenské jednání. A projevuje se to na chování žáků, třeba ve výuce i o přestávkách a na celkové té atmosféře třídy? Vidíte tam posun a vidíte přínos toho hodnocení, o kterém jsme teď mluvili? Já si myslím, že ano. Samozřejmě to nejsou to mílové kroky. Já si myslím, že v těchto věcech je potřeba postupovat pomalu a nemůžeme hned očekávat, že se to všechno změní ze dne na den, takže jako trvá to, ale už jsem třeba zaznamenal, máme ten čtenářský padlet a když jsem vyzval žáky, ať se tam nějakým způsobem okomentují, tak používali fráze typu oceňuji, že
vidím, že, jakože už je vidět, že ten jazyk jim tam trošku prorůstá a byť možná někdy si z toho trošku dělají srandu, mírně, tak to prostě používají. A dopadá to potom na ty žáky, kteří to čtou. Že teďka hodně pracujeme na tom, aby si uvědomovali, jaké slova můžou někomu ublížit a tak, takže se učí, jak říkat to jinak. Zeptám se, jestli jsme naplnili i tu vizi úspěchu každého žáka. To, že si mohl každý žák v té výuce, při těch aktivitách, které jste naplánovali, zažít ten svůj úspěch. Takže tím, že měl každý svou roli, tak jsme určitě se nám to povedlo. Dokonce s hodou okolností přišlo i rovných 20 žáků, takže se nám je podařilo rozdělit do 5 skupin po 4. Takže opravdu každý měl svou roli a bylo nutné, aby se zapojili všichni a ten svůj úkol splnili potom v těch základních skupinách. Byl tam možná trošku větší tlak na některé ty role, že kdybychom se třeba příště se té hodině věnovali, tak bychom trošku ještě přemýšleli nad tím, jak to více rozmělnit, aby byli všichni ti žáci, dejme tomu, víc stejně zapojení, ale jinak si myslím, že každý měl možnost se projevit a nejenom v těch základních skupinách, ale i v těch expertních, ale občas bylo potřeba třeba právě dojít za nějakým žákem a říct mu, vidím, že teďka oni hledají slovesa, ale ty můžeš naplňovat ty další úkoly. A pak bylo fajn vidět, když jsem jim třeba toto sdělil, nemusím je na to upozornit, takže to našli. A pak mohli zažít ten úspěch, že vlastně řekli té skupině, která pracovala na jiném úkolu, my už máme splněny ty dva, který jste chtěli dělat až potom. Tak to bylo super. Mě potěšilo, že jsme dokázali propojit vlastně mluvnici, sloh a literaturu do jedné hodiny, tak aby to nebylo násilné, že to tam jako zapadalo. A kontakt detektivky a dezinformace mi přijde geniální a těším se, až na to navážeme příští týden a dokončíme to, protože to mě trošku mrzelo, že jsme to nestihli. Můžu se ještě zeptat, jestli pracujete s pomůckou, která doprovází zásady práce s heterogenní třídou, s checklistem? Mě tento checklist velmi zaujal, nejen barevně, ale to, že pracuji jako uvádějící učitelka, tak pokud vedu mentorský rozhovor se začínající učitelkou, tak nám to slouží jako opora a můžeme se zabývat jednotlivými zásadami a na čem ten daný učitel bude pracovat, aby zapojil opravdu všechny žáky, aby zažili ten úspěch opravdu všichni. Já vám moc oběma děkuji, že jste nás pozvali do vaší výuky a že jsme měli možnost vidět, jak pracujete. Děkujeme.